Čest čtvrté kategorie na 3300 metrů pro čtyřleté a starší koně. Místo startu je přímo tady v cílovém prostoru na té třetí dráze od hlediště. Koně už se starterovi řadí do vyrovnané formace a v tomto okamžiku byl závěrečný sedmý dostih cena deníku Steeplechase čtvrté kategorie na 3300 metrů odstartován. Po startu první překážka, na kterou jde v čele dostihu Ready for Bond. Na druhé pozici za ní pak byl Sundara, ale teď už se tam posunuli zvnějšku další aktéři, konkrétně Indrej Ilze, také My Sunny Boy a Terapena. Dále pak zmíněný Sundara. Na dalších pozicích jsou to Semantina uprostřed pole, za ní Vikárka, dále Diamond Race a pole uzavírající Labrusco. Koně vyběhnou na protilehlou rovinu poprvé v průběhu tohoto dostihu. Celkem je čekají dva okruhy na vnitřní překážkové dráze mosteckého hypodromu. Na špici dostihu je to teď Terapena, zástupkyně stáje Eva Neslaníková v sedle s jezdcem Rostislavem Benšem. Na průběžné druhé pozici zhruba o délku za ní Indrej Ilze, stájová kolegyně vítěze dnešního prvního dostihu, tedy stáje Chvalčovice Motla v sedle jezdec Michal Kubík. Na třetí pozici průběžného pořadí za Indrej Ilze je tam pak v tuto chvíli My Sunny Boy, společně s ním také Ready for Bond. Ve středu pole na páté, šesté pozici Vikárka se Sundarou, zadní části pole Labrusco a pole teď uzavírá Diamond Race. Aktéři překonali další z celkového počtu 10 překážek, které je čekají v kurzu tohoto dostihu a budou se poprvé představovat v prostoru celé cílové roviny. Do finiše zbývá ještě zhruba 2200 metrů. Na čele dostihu tedy zástupkyně stáje Eva Neslaníková Terapena, ale v kompaktním poli těsně za ní Indrej Ilze. Na vnější stopě, tedy blíže k hledišti, to je ten fialovo-žlutý dres, stáje Estrela a My Sunny Boy s Radkem Manem, za ním pak Semantina s Barborou Málkovou, Ready for Bond s Janem Gratochvílem, úřadujícím šampionem českých překážkových jezdců. Dále ve středu pole Sundara s Josefem Váňou mladším a také Vikárka s Marcelem Novákem. Polovina dostihu, 1700 metrů do cíle. Na předposlední pozici Labrusco s Dušanem Andrésem a pole uzavírá s Martinem Liškou Diamond Race. Koně po druhé zatáčce před protilehlou rovinou. Od startu v čele dostihu svěřenkyně Grega Vroblevského Terapena. Za ní o délku potom Indrej Ilze. Na třetí pozici následuje teď Ready for Bond, čtvrtá je Semantina, na páté pozici Vikárka, šestý Sundara, na sedmé pozici My Sunny Boy, za ním na osmé Labrusco a devátý je Diamond Race. Aktéři v polovině protilehlé roviny, do cíle už poslední kilometr, stále na špici dostihu stejné pořadí a teď se tam Sundara zhruba z šesté pozice posouvá na průběžnou třetí. Sundara ze stáje Statek Blata Český ráj v sedle s žokejem Josefem Váňou mladším. Čelo dostihu se teď opticky zhustilo, protože k dosud vedoucímu Terapeně a druhé Indrej Ilze se přidávají jednak Sundara a také se tam snažil o progres Labrusco, který ještě při probíhání cílem poprvé byl zadní části pole, teď už je na čtvrté pozici, nicméně ve stupňující se koncovce stále Terapena odolává stupňování tempa Sundary, ten je na druhé pozici, třetí Indrej Ilze, na čtvrté pozici potom Labrusco, pátá Semantina, na šesté pozici Ready for Bond, poslední překážka v cílové rovině, Sundara ve vnitřní stopě už na úrovni Terapeny, poslední skok Sundara a Terapena na první dvou pozicích, za nimi třetí Indrej Ilze, čtvrtý Labrusco, teď ale boj o vítězství na závěrečných 150 metrech, Sundara se dostává dopředu před Terapenu. Na třetí pozici bojuje Labrusco s Indrej Ilze. Sundara v tomto dostihu vyhraje. Ano, zrychlil natolik, že žádný ze soupeřů nemá na jeho progres a Sundara je první. Na druhém místě Terapena, třetí Labrusco, čtvrté místo pro Indrej Ilze a páté pro Ready for Bond. Viděli jsme závěrečný sedmý dostih dnešního programu cenu deníků. Zatím neoficiálně v tomto dostihu zvítězil favorizovaný kůň číslo 6 Sundara v sedle s žokejem Josefem Váňou mladším a Sundara tak uzavřel dnešní hat-trick pro svého trenéra Josefa Váňu.